Krásný den, jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové. Dnes navštívíme fotbalový stadion, pozveme vás na sportovní den a to rozhodně není vše. Stavbaři zahájili demontáž ikonických lízátek na fotbalovém stadionu v Hradci Králové. S osvětlením nad hrací plochou od prvotní instalace ještě nikdo nemanipuloval. Teď položili lízátka k zemi dva jeřáby. Demontáži lízátek předcházela týdenní příprava. Dělníci na stožáry nainstalovali kotevní prvky a to vše pod odborným dohledem. Jsme v další fázi budování fotbalového stadionu, respektive multifunkční arény. Jsem hrozně rád, že technici všechno správně spočítali, najali ty správné jeřáby. Je potřeba si pochválit firmu Strabag, že si to na první pokus pěkně vyměřili, naskoušeli si to. Technicky to bylo zcela jistě náročný, protože to lízátko je starý, má velkou hmotnost. Pro vlastní demontáž byly použity dva jeřáby, které kolem lízátek dlouho tancovaly. Každé světlo je vysoké 55 metrů a váží zhruba 46 tun. Pracuje na tom obrovský tým lidí, který se musí koordinovat a tak dál. Ale neřekl bych, že to překračuje nějakou takovou jako hraniční složitost. Nás ta práce na tom hodně baví. Musí potom vylíst nahoru nějaký šikovný montér, jo, tam připojit ty lana. A pak už mohla lízátka k zemi. Lízátka se po rekonstrukci vrátí zpět na stadion. Pravděpodobně budou posunutá a o metr nižší. Lenka Hindráková, televize V1. Obyvatelé Hradce Králové ročně vytřídí 17 000 tun odpadu. Z toho až 25% je odpad biologicky rozložitelný. A tak je škoda, že končí v klasických popelnicích. Jde o takzvaný gastroodpad. Proto hradecké služby umístí zatím zkušebně speciální hnědé kontejnery do ulic Rybova a Antonína Petrova a jednou týdně tyto zbytky jídel vyvezou. Nádoby jsou vybaveny těsněním a pákovým mechanismem, aby víko bylo pevně uzavřeno a obsah nezapáchal. Gastroodpad předáváme do bioplynové stanice, kde je zpracovávána a je z něj vyráběna elektrická energie a teplo. Skladba toho gastroodpadu jsou v podstatě zbytky z kuchyní v domácnostech, zbytky z přípravy pokrmů, mohou to být zbytky i živočišného původu, to znamená maso, menší kosti, mléčné výrobky, vejce, nedojedená jídla. A také potraviny, kterým vypršela trvanlivost, a to včetně papírových a plastových obalů. Pozor ale na sklenice a kov, ty do těchto popelnic nepatří. Přitom, co je plánováno, že v podstatě bude velmi, velmi zdraženo skládkování, tak je to jedna z cest, jak omezit množství v těch takzvaných černých popelnicích. Pilotní projekt odstartuje v říjnu s prvními 20 nádobami. Po 6 měsících se hradecké služby společně s radnicí rozhodnou, zda nádoby rozšíří v dalších částech města. Vše tak záleží na disciplíně a zodpovědnosti občanů. Lenka Hindráková, televize V1. A teď mám pozvánku pro všechny, kteří chtějí sportovat v Hradci Králové. Někdejší nábřeží sportu se mění na Den náboru sportu a nové je i místo akce. Konat se bude v neděli 19. září na venkovních sportovištích areálu Slavia v Orlické kotlině. Představí se tam přes 40 sportovních klubů působících v Hradci Králové. Bude tady určitě míčové sporty, jako jsou volejbal, fotbal, bude tady hokej a budou zde individuální sporty, jako například gymnastika. Je to jedinečná příležitost, kdy si můžete vlastně veškerý sporty vyzkoušet na vlastní kůži. Cílem je ukázat dětem, že sport je zábava. Je to vlastně určený pro rodiče s dětmi, kteří vlastně ještě hledají nějaký sport, kde by se našli. V neděli proto vemte své ratolesti a nenechte si akci ve sportovní atmosféře ujít. Díky ní si třeba vaše dítě vybere nový koníček. Patrik Jandejsek a Lenka Hindráková, televize V1. A pozvánkou na sportovní neděli už se s vámi loučím. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.